pánové, vítejte u mého nového videa. V dnešním videu si povíme, jak vznikal můj první Minecraft film. Pokud to totiž nevíte, tak jsem na Vánoce roku 2022 vydal vánoční Minecraft film Kouzlo Vánoc. Pokud jste ho ještě neviděli, tak se na ně můžete jít podívat, protože si myslím, že to je jedno z mých úplně nejlepších videí, takže budu rád. No a mě tak napadlo udělat video o tom, jak tento film vznikal. Tím pádem se usaďte a začínáme. Ještě předtím, než ale začneme, tak se ujistěte, že máte u mě odběr se zvonečkem a pokud ho ještě nemáte, tak ho prosím vás dejte. Je to zadarmo a moc mě tím podpoříte. Taky můžete dát na tohle video like a nějaký pěkný komentář. Děkuji moc a užijte si video. Tak, jak to ale všechno vlastně začalo? Musíme se vrátit zpět do roku 2021. V tomhle roce totiž vycházel seriál od Marvelu Hawkeye, který měl vánoční tématiku. Já jsem viděl trailer na tenhle seriál a tak mě napadlo, jestli taky nechci udělat nějaké video s vánoční tematikou. A napadlo mě, že udělám vánoční film. Tak jsem začal psát scénář a dokonce jsem začal řešit server, na kterém bychom mohli tenhle film natočit. Místo toho, abychom šli točit, se ale celý projekt odpískal a nechal se až na příští Vánoce. Film se zrušil, protože jsem si uvědomil, že by to byl opravdu náročný projekt a věděl jsem, že bychom to asi do Vánoc nestihli. Taky jsem v té době měl ještě starý počítač a věděl jsem, že by to ten počítač možná ani nezvládl. Proto jsem si počkal na nový počítač. Furt mluvím o tom, že jsem chtěl na Vánoce 2021 vydat vánoční film, ale neřekl jsem vám, o jaký film se jedná. Z jednoduchého důvodu vám to ještě neprozradím. Ten důvod je ten, že bych chtěl ještě někdy v budoucnu tenhle film natočit. Nemůžu vám úplně říct, kdy to bude, ale kdo si počká, ten se dočká. Takže film byl zrušený a já si v roce 2021 užíval svátky. Jak to bývá zvykem, Česká televize samozřejmě na Vánoce promítala opravdu dobré filmy. Ovšemže také promítali film Někdo to rád horké. Jedná se o černobílý film z roku 1959, kde například hraje velmi známá herečka Marilyn Monroe a musím vám říct, že tenhle film je opravdu dost dobrý a patří mezi mé oblíbené. Žánrem je komedie. Film se z velké části odehrává v New Yorku a později na Floridě. A musím vám říct, že když se díváte na tenhle film, totálně se vžijete do příběhu a z filmu je krásně cítit ta stará americká newyorská atmosféra. Proč vám to ale říkám? No možná někomu z vás, kdo viděl můj film, už to docvaklo. Protože potom, co jsem dokoukal tenhle film, mě napadlo, že by právě můj vánoční film mohl být přesně ve stylu, jako je Někdo to rád horké. A voila, už jsem měl nápad, jak by mohl vypadat můj vánoční film. Na jaře jsem dostal nový počítač a já jsem věděl, že budu moct začít pracovat na svém filmu. Původně jsem chtěl začít psát scénář už někdy v říjnu, abych měl dostatek času. Víte, kdy jsem ho začal psát? Na konci listopadu. A víte, kdy jsem ho dopsal? Den po Mikulášovi. Protože napsat scénář pro takový film není vůbec jednoduchý a zabralo mi to něco přes týden. Když jsem ale dopsal scénář, nijak jsem nečekal a společně s kamarádem jsem začal řešit věci, jako jsou servery, lokace, texture packy a módy. A opravdu celý týden jsme pak stavili natáčecí lokace. Stahovali jsme mapy, které jsme pak ještě upravili a musím vám říct, že s mapama to byl největší oprus, protože většina map, které se nám líbily, nešla stáhnout, ale i přesto jsme našli mapy, které se nám do filmu nakonec hodily. Při stavění jsme měli občas menší komplikace, například, že server padal, anebo že nám mod jménem SecurityCraft minimálně třikrát odpálil kancelář, která možná ve filmu tak nevypadá, ale takhle vypadala kancelář zvenku. Když si už povídáme o těch mapách, kdo z vás, který viděl můj film, poznal, že severní pol, kde se James Van Whitehouse setkal se Santou, je ve skutečnosti stará vánoční mapa od Mojangu, takzvaný Festive World. Jestli jste to poznali, tak mi to když tak napište dolů do komentářů. Během tohoto týdne jsem také řešil obsazení herců. Původně jsem chtěl do filmu obsadit ještě doktora Tomia anebo třeba Diamonda, bohužel to ale neklaplo, protože například Tomio nemohl hrát ve filmu kvůli zdravotním potížím. Po týdnu bylo vše ready. Mapy byly přichystány a herci byli obsazeni. A my jsme mohli začít točit. První klapka padla ve středu 14. prosince, kde jsme společně se Zuki natočili oba dva rozhovory Jamesa Vana Whitehouse s Elizabeth. Natáčení proběhlo úplně v klidu. 15., 16. a dokonce 17. prosince se natočily všechny scény, kde byl pouze James Van Whitehouse, neboli já, a nebo kompars. Tím pádem scény, jako je cesta z kanceláře do kavárny, všechen strávený čas Jamesa Vana Whitehouse v jeho bytě, nebo například scéna ze severního pólu. 16. prosince večer se ale také točila scéna s Darkrim, který si zahrál Santu. Točení proběhlo bez problémů. A
ještě jsme si společně s Darkrym po natáčení krásně popovídali. Už ráno 17. prosince padla další klapka, protože jsem točil společně s Nickmanem úvodní scénu filmu v kanceláři. Natáčení opět proběhlo v pořádku. Kde už to ale tak nebylo v pořádku, bylo 17. prosince večer, co bylo jedno z posledních natáčení. Na tomhle natáčení jsme natáčeli scénu z kavárny, kde dohromady hrálo 5 lidí. 3 komparzisti, které si zahrali Lord Skellen, Nitram a X Adamko, se kterým jsem týden předtím připravoval natáčecí lokace. A 2 herci, mezi kterými jsem byl já a Turbo X-Player. Všechny ostatní natáčení vždy proběhla rychle a bez problémů. A tohle nám zabralo přes půl hodiny. Bylo to z toho důvodu, že všichni tam dělali úplný blbosti. Ale já jako režisér jsem si je tam všechny srovnal a mohli jsme točit. Já jsem Žil Kampaněs, já režisér. Děkuji ti. V momentech, kdy jsme hráli, vše bylo bez problému a všichni se snažili o nejlepší herecký výkon. Ale po dotočení se to zase zvrtlo. Oši, jako doufám, že nevadilo, že to bylo všechno jako dobrovolný, ne? Ne, Oši, ne, ne, ne! Oši, já to bylo dobrovolný, Oši, to bylo dobrovolný! Či, on je... No, motor vyhrál. Potom se ještě dotočil nějaké krátké záběry a všechen natočený materiál se přenesl do střihny. Film jsem začal stříhat 18. prosince a dokončil jsem ho někdy večer 19. prosince. Takže film byl hotový a ještě jsem měl 5denní rezervu. No a pak jsem čekal na Vánoce, abych ten film mohl vydat. 24. prosince na Vánoce jsem film konečně vydal a po vydání filmu přišly opravdu super ohlasy. A i přesto, že video zhlédnutí nabíralo a furt nabírá, tak si film na moje poměry nevede špatně. Musíme ještě brát potaz, že tenhle film je úplně jiný typ kontentu a na mém kanále se jen tak nevidí, což je taky důsledek toho, že film asi zatím nemá nějak extra velká čísla. Tak jo, dámy a pánové, doufám, že se vám video líbilo a taky doufám, že se vám líbil film, který pokud jste ještě neviděli, tak se na ně můžete jít podívat. Dávám ho do popisku. Děkuji moc, že jste video dokoukali až sem. Pokud se vám video líbilo, tak mi můžete dát odběr se zvonečkem, like na tohle video a nějaký pěkný komentář. A ke konci bych chtěl moc poděkovat všem lidem, kteří mi s filmem pomohli a rozhodně na tuhle filmovou partu nezapomenu. Tak se mějte a uvidíme se u dalšího videa.